jo. 3, 2, 1, teď. Takže máme levá 7, bordel. Vážně do pravá dlouhá jak prase, 150 na most. Za mostem bude levá 2 dlouhá minus. Teď najíždíš zase na most a to váže do P3 plus. P3 váže do P3. P3 plus do P3, jo. L1 minus, teď je P3. Teď je L1 a hned váže do L6 minus bordel, jo? Tak, teď tady máme těch 60 P4 minus. A teď máme, za touhle bude L3, ta co ji řežeš, jo? A máš tam minus. Tak váže na most, váže do P3 plus. P3 plus, váže do L8. L8. Tak, teď bude P9, je tam bordel, jo? Tak, teď bude L2, hned do L3, jo? L2. Tohle je L3, je tohle L4 minus. Dobrý, no, tak to musíme popravit. Utáhne. Tam 4 utáhne. To je ona. Jo. Teď je P8. Pravá 8. Tak a teď máme levá 3 do levá 7 utáhne. Levá 7 utáhne. Tak a teď máme pravou 5 a ta je dlouhá, jo? A tam mu zandej. Teď nám to váže do L8 do úzka, jo? Do úzka, tak. Dobře, jeď. Tak, teď budeme mít pravou 1 do levý 2. Pravá 1, levá 2. Teď bude pravá 3. Levá 2 a váže do pravý 2, jo? Tak máme pravou 1. A pak už jsou díry mrtky, jo? Pak už najíždí zleva. Jsme vynechali tady dvě zatáčky. Jo, no, teď najíždí zleva, jo? Na ty mrtky. Tak. A teď už mu zandej do cíle. Už teď. Dobrý. Kurva, já to vynuloval. 3.18. No, to jsme furt lepší, no. Jo, no. Jdem domů, Jo, no. zabiju. Jo, no, ty tam zaspoukali teď, jak mám točit, vole.